Tak vítejte u naší další videorecenze. Tentokrát se jedná o pohled na vybavenějšího bratříčka Xiaomi Redmi 3, model tedy Pro, Xiaomi Redmi 3 Pro. Tak pojďme se podívat do krabičky na ten telefon, jak vypadá. Tak zepředu je úplně stejný jako Xiaomi Redmi 3. Tenhle konkrétní ve zlaté barvě. Vidíte, že záda nemají to diamantové takové šrafování, je to čistě všecko v jedné barvě. Na zádech už taky vidíme první, v podstatě jediný rozdíl, který je vidět takhle okem při vypnutém přístroji. A to je teda ta čtečka otisku prstů. Ještě si ukážeme, jak to funguje. Jinak fotoaparát, 13 megapixelů, logo, prostě všechno je v podstatě úplně identický. Je to totožný s telefonem Xiaomi Redmi 3, akorát se teda liší v té výbavě. A to konkrétně, když se podíváme do nastavení, informace o zařízení, tak jednak můžete vidět, že to máme v češtině. Podařilo se tedy upravit verzi MIUI, je to globální romka, tak aby se dala flashnout i bez odemčeného bootloaderu. Nicméně pokud si budete přát i aktualizace systému, aby vám chodili pravidelně, tak je potřeba bootloader odemknout a nainstalovat vývojářskou českou ROM ze serveru miuios.cz, kterou vám teda doporučujeme. Ale do té doby, než vám to odemčení bude umožněno, vám to bude schváleno, tak můžete naprosto bez potíží používat telefon s touto upravenou MIUI Global 721, která je z 90% v ní všechno také v češtině. Ty drobné chybičky si myslím se dají odpustit a stojí to. Tak pojďme k těm vlastnostem telefonu. Xiaomi Redmi 3 Pro, tak procesor je shodný, 8 jader, 1,5 GHz, vidíme RAM 3 GB, tak to už nám tady narostlo ze 2 na 3. Opravdu nedostatkem RAM s tímto telefonem rozhodně trpět nebudete. Potěší také zvětšená interní paměť na dvojnásobek z 16 na 32 GB, takže není problém to, co často uživatelé Xiaomi řeší, přesun jakoby aplikací na SD kartu a jak to udělat, aby to fungovalo, tak u tohle telefonu si s tím nemusíte dělat starosti, protože těch zhruba 23-24 GB vám na většinu aplikací určitě bude bohatě stačit. Navíc je to také podpora SD karet. Je to opět zase, tak jak jsme u Xiaomi Redmi 3 viděli, opět sdílený slot, to znamená v šuplíčku můžete umístit buď to dvě SIM karty, nebo jednu SIM kartu a k tomu SD kartu. To je v podstatě všechno, v čem se ten telefon Xiaomi Redmi 3 Pro liší od Xiaomi Redmi 3. Opravdu je to jenom větší operační paměť, 3 GB RAM, větší interní paměť ROM, která má 32 GB a navíc tato čtečka otisku prstu. Tak co by vás na tom telefonu ještě mohlo zajímat, tak vzhledem k tomu, že největší asi změna nebo hmatatelný rozdíl je v té čtečce, tak si k ní hned pojďme něco říct. Ačkoliv Xiaomi Redmi vůbec je to řada levnější, od Xiaomi není to její vlajkový model, tak ta čtečka funguje naprosto perfektně. Pokud jste truhláři, třeba máte strach, že byste si snad mohli ufiknout prst, a pak byste neměli čím si telefon odemknout, tak nemusíte mít obavy. Telefon vždycky můžete odemknout zároveň, buď také, nebo když nepůjde čtečka, můžete pomocí spojení znaků, můžete odemykat pinem, prostě tak, jak si to nastavíte. A hlavně nepředpokládám, že byste přišli hned o všech 10 prstů. A skutečně vy si můžete nastavit, když se podíváte do nastavení, je to pod záložkou
tady to najdete trošku ty angličtiny, lock screen a password, tak tady máme nastavení otisku prstů, opět vložíme naše nějaké gesto a vidíte, že tady máme fingerprint 1, 2, 3 a můžeme dál přidávat. Takže úplně bez problémů, chcete odemykat, můžete si nastavit prostě klidně všechny prsty, co máte, i pak jednou, kterým odemknete. Takže třeba chci přidat malíček, tak jenom přidáme prst, použijeme takhle to naše heslo a přidáme tam ten malíček. Ten malíček je tam potřeba přidávat několikrát pod různými úhly, aby potom při tom čtení ta reakce byla opravdu, malíček je malinký, takhle vidíte, jak to jako obejdu, to vždycky zavrní, když si to vezme, to heslo, takhle je to potřeba to protočit a až bude ten čip spokojený s tím, jak nasnímal ze všech možných úhlů ten váš konkrétní prst, tak je hotovo. No a teď můžete jednoduše, vidíte, to schválně to zamknu a malíčkem jsem to naprosto bleskově odemknul úplně bez problémů. Nemusel jsem tam hledat správnou polohu, okamžitě jsem to odemknul. Takže to je čtečce, která funguje opravdu spolehlivě. Vidíte, že zamknu a můžu kterýkoliv prst jsem si tam přidal i hned odemčím. Zamknu, zkusíme schválně pod jiným úhlem, opět naprosto bez problémů odemkneme jednou druhou rukou. Můžete si tam těch prstů opravdu dát, kolik chcete. A pokud vám nestačí ty prsty na rukou, asi to bude fungovat i s prstama u nohou. Což teda myslím, že nemusíme zkoušet. Co by vás ještě mohlo zajímat? Systém MIUI si myslím, že už jste mohli vidět v minulém videu, co všechno umí. Tak možná mě napadá, že by vás mohlo zajímat Antutu score tohoto telefonu, tak ta větší, tady vidíte už výsledek. Já myslím, že ten výkon je srovnatelný s tou, nebo není rozhodně o nějak významně větší než u Xiaomi Redmi 3, u toho slabšího brášky, protože kapacita a RAM ten telefon nějak výrazně nezrychlí, a procesor je stejný, frekvence RAMky samozřejmě taky, takže nečekejte nějaký nárůst jako výkonu, spíš opravdu můžete mít spuštěno mnoho aplikací a systém pořád bude fungovat dál, ta RAMka se prakticky nedá zahltit, protože prostě je jí opravdu tolik, že máte pořád dispozicí hodně. Papírově, nebo mnoho uživatelů se taky ptá, jestli ten telefon, jak je na tom s displejem, protože papírově to rozlišení displeje není tak vysoké, jako jsme třeba u těch lepších telefonů Xiaomi zvyklí, jako třeba u Mi 3, Mi 4, kde to bylo přes, myslím, 440 bodů na palec. Tak tady papírově čteme, že Xiaomi Redmi 3 má nějakých 294 bodů na palec. Tak to se může zdát velice málo. Tak jak je to s tím displejem? Je použitelný, není použitelný? No, osobně můžu říct, že jsem se toho trochu obával, když jsem viděl ty hodnoty, ale pravdou je, že zbytečně. Pustíme si třeba krátké video, abyste mohli vidět, jak ten displej opravdu krásně zobrazuje. Naprosto využijeme otisk, naprosto bez problémů, pustíme si tady kousíček videa a pokusíme se podívat, co si tam naťukneme našeho. Tak třeba naši oblíbenou výrobu rámečku Mi 4, nebo pěkně detaily budou vidět u té čističky vzduchu. Tak vydržte. No, to není ono. Tak.
Tak se přiznám, že jsem opravdu se díval očima hodně zblízka na ta videa a opravdu tam není nic na tom vidět, nějaký rastr rušivý nebo něco takového, určitě ne. Naopak ten displej si myslím, že je velice povedený, dobře čitelný, potěší kapacita baterie 4100 mAh, v kombinaci s tou čtečkou a 3 GB RAM, tak je to opravdu vynikající volba. Ve spojení s dalším příslušnicím od Xiaomi, jako například se sluchátky s těma pistonama 3, Xiaomi Piston 3 jsem to zkoušel, tak i velice slušně to hraje na poslech muziky. Opravdu tomu telefonu není co zásadního vytknout, vyjma teda opět té venkovské LTE, protože 4G sítě s tímto telefonem si užijete pouze ve městech. Na venkově například to pokrytí těch 800-900 MHz prostě ten telefon neumí a pokud toto občas využíváte, tak doporučuji hledat telefon někde jinde. Pokud LTE venkovské nepotřebujete, tak budete naprosto spokojení. Tomu telefonu skutečně nemám co vytknout, prostě excelentní displej, baterie, čtečka otisku prstů funguje naprosto perfektně, nastavil jsem si tam několik prstů, s každým to odemyká prostě okamžitě pod jakýmkoliv úhlem. Naprosto prostě superová záležitost, to je velice návykový, rychle si na to zvyknete, je to mnohem pohodlnější, než tady psát prstem po displeji nebo zadávat PIN. Tak za mě rozhodně palec nahoru, telefon Xiaomi Redmi 3 maximálně doporučuju a tím, že už teda ho dodáváme v tuhle chvíli s češtinou, tak si myslím, že i pro technicky méně zdatné uživatele tenhle telefon bude velmi příjemným zařízením pro použití. Takže já vám děkuju za sledování videa a pokud byste měli nějaké otázky k tomu telefonu nebo byste chtěli ještě něco vidět víc k tomu, tak dejte vědět a do komentářů a rád vám tam odpovím.